Vítám vás u nového videa, dnes zde máme test na rukavice Regio Warrior Contact Color Roll Finger. V popisu videa naleznete odkaz, kde rukavice můžete zakoupit. Nyní si užijte video. S přilnavostí rukavic jsme neměli žádný problém. I po několikátém použití rukavice stále lepí jako nové. S výdrží rukavic jsme neměli žádný problém. Každopádně bychom vám chtěli doporučit, abyste v rukavicích nechytali na umělé trávě a před použitím je vždy navlhčili. Je to na vás, jak vám rukavice dlouho vydrží. Komfort v rukavicích je skvělý. Rukavice padnou krásně na ruku a díky nastavitelnému elastickému pásku si můžete rukavici utáhnout, jak potřebujete. Abychom rukavice zhodnotili. Po 3 týdnech testování rukavice stále dobře lepí a pěna je téměř bez oděrek. Jak jsme již zmínili, je jen na vás, jak rukavice dlouho vydrží. Osobně jsme neměli žádný problém. Pro lepší výdrž rukavic vám můžeme doporučit rukavice nepoužívat na umělé trávě a před použitím je navlhčit. Taky nezapomeňte rukavice po každém použití vyprat pomocí šamponu, který je dodávaný k rukavicím. Prodloužíte tím životnost rukavic. Co se týče ceny, rukavice stojí pouhých 1690 korun. Rukavice doporučujeme brankářům, kteří chtějí skvělé rukavice za skvělou cenu. V popisu videa naleznete e-shop a facebookový profil, kde lze rukavice objednat. Děkujeme za zhlédnutí a těšíme se u dalšího videa.